Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářských potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb, má více než 10 000 různých produktů skladem, v e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu. Ahoj, zdravím vás všichni, když se na moje video. Dneska jsem dorazil na Moravu, kdy jsem přijal pozvání od kluků z Fishmaxu. Budeme tady dneska chytat na boilies, samozřejmě na kapry. Budu zkoušet chvíli nějaký feeder, aby jsem vám ukázal nějakou rybu. Uvidíme, jak to půjde. Snad se nám podaří něco chytit. Pokud se vám bude video líbit, určitě dole lajkujte. A já už teď už jsem si nahodil jeden prut jenom na plovku. A teď budu nahodit druhý, zkusím chvilku na feeder, abych viděl, jako neznám tu vodu tady vůbec. Je to svazová voda, je to štěrkáč, takže uvidíme, co tady bude. Zkusím ten feeder, zkusím, jestli nějaká i menší ryba, nějaký malý kapřík se. Mám tady první záběr, vzal to zhruba po hodině, co to bylo nahozený, bylo to na popku. Zatím vypadá docela dobře, nějakou váhu tam cítím. Uvidíme. Za začátku si ještě po záseku pár metrů vzal. Uvidíme, jestli to bude pěkný. Máme tady prvního kapra, na první nához krásný kapr, šupináč, pěkný.
druhý den ráno. Večeru jsem to moc nenatáčel, když se mě povedlo chytit ještě nějaký menší kapříci, ale byly to většinou ryby okolo těch 50 do 60 cm max. Kluci taky ještě nějaký takové kapříci taky pochytali večer, ale že byla tma, tak jsme to ani už nenatáčeli. Jen kdyby přišla nějaká třeba slušnější ryba, tak bychom to rozbalili. Ale jinak i tak jsem si spokojený, za půl dne jsem tady chytil prostě krásného kapra, pěkně jsem si zachytal, bylo to fajn. Určitě je super voda, určitě se sem chystám jednou i vrátit. Pokud se vám tohleto krátké video od vody líbilo, tak nezapomeňte dole dát like, budou určitě další videa. Já vám děkuji, že jste se dívali na moje video a příště se uvidíme zase u vody. Petr Uzdar.